Dobrý den, přátelé. Na webu životbezhranic.cz je nový článek s názvem Síla autenticity. V článku se dozvíte, co to znamená být autentický ve svém životě a proč se vlastně máte snažit o to být autentický, tedy opravdový. Dále se také naučíte 5 postupů, jak použít sílu autenticity ve svém životě. Celý článek si můžete přečíst, když kliknete na odkaz pod tímto videem. Pokud se vám článek bude líbit, nezapomeňte ho sdílet se svými přáteli. Tak teď už na nic nečekejte a klikněte na odkaz pod videem. Pěkný den!